Takže čau lidi, takže dneska vás jedno video. A dneska mám ještě na komentář, takže bych se vás chtěl mám, pokud si koupit Energy Bundle nebo Class Bundle. Jo, takže napište a Active Bundle, už jsem si koupil Start Bundle. Teď mám Start Bundle, takže teď už se asi zahrajeme a osm na konci. Takže sledujte mě to obě, když tak budu o aktualitách a jdem se zahrát. Tak jsem zkusit zahrát let's go. Ten s tím, to je hack. Tak ho dáme. To bude hack. Lidi, takže to je cheater. Asi už si to myslím. No nic. Se vezmu snipu, katanu. No nic. Prč. A jak to může takhle? Kde? No nic. Má ještě energy, takže musíte fakt rozhodnout. Ten medkit jsem si když tak koupil dneska, ale to vyjde zítra, asi někdy brzy ráno v 5. Takže sledujte. A s kým jsme se? No nic, dal jsem to. Hacker dobře. Kam to cheatnu? Bro. No nic. Tak jdem. On je počítač? Nejdeme, já mám ty autošky. To je hacker. Napište 2TV. Kdo si myslí, že to je hacker? Lidi, tak to byl definitivně. Tak mě zabil na asi ho budu nahlašovat. Ale fakt dobrá hra, takže tak jo, tak to bylo asi z dnešního videa vše a čus zase zítra.